Longevity Tech Fund slaví narozeniny, máme 5 let a proto je dobré trochu zavzpomínat a hlavně říct, jakým způsobem se můžete vy, jako klienti a investoři, podílet na megatrendu longevity. A mám tady své kamarády, kolegy a vlastně spoluzakladateli fondu, kterými jsou Petr, Vláďa, Honza. Ahoj kluci. Ahoj Petře. Možná začneme fakticky lehké ohlédnutí, jak to všechno začalo a asi to bude, Petře, na tobě, jako ten takový světový, bych řekl, ne messenger, ale nositel té myšlenky longevity, dneska už světové. Jak jsi se ty k tomu dostal a potom vlastně, jak my jsme se na tebe nabalili, jinými slovy? No to vlastně je zajímavé, protože sice máme 5 let výročí, ale 5 let je to vlastně od toho momentu, kdy jsme začali mluvit spolu o longevity. Ale já vlastně s klukama se znám delší dobu, protože my jsme předtím vlastně společně takzvaně dělali do AI, že jo? Ještě v době, kdy to nebylo tak populární, že jo? Zkoušeli jsme podporovat startupy a já jsem pak vlastně na rok se nějakým způsobem dostal do Spojených států, kde jsem právě, že jo, se dostal k těm aktuálním jakoby, výstupům toho výzkumu a že jo, těch prvních firm startupů v oblasti regenerativní medicíny a přijel jsem, že jo, a my jsme spolu měli dělat rozhovor, asi to bylo spíš téma AI, že jo, v té době, a myslím si, že ty ses mě zeptal, jako, že AI dobrý, jo, ale co je teda, jako, co je to, co jsem si vlastně přivez, že jo, z té Ameriky. A já jsem najednou začal mluvit o longevity. Já jsem říkal, no to je přesně ta oblast, kde třeba i to AI, že jo, vlastně má smysl uplatnit, protože ta kauza, jo, ten důvod je prostě tak obrovský, že to stojí za to. No. A tebe to vlastně, že jo, zaujalo. A teď jsi říkal, no a co pro to můžeme udělat? Já jsem říkal, no nejlepší by bylo mít fond, no ale to je takový, že jo, složitý a to. A ty jsi říkal, no ale to není složitý, že jo. Tak... Mám 2, uděláme 3. Ty seš prostě, máš tady s tím praxi, že jo, no a tak vlastně to začalo, že jo. No a já jsem pak říkal klukům a říkal, tak to je dobrý tohleto, že jo, a pojďme do toho. A co vlastně Láďu a Honzu k tomu přitahlo? Jako tohleto téma a vůbec, kde dneska vlastně jste v rámci longevity toho boardu, co vás tam nejvíc baví, co vás nejvíc zajímá, čemu se nejvíc věnujete? Ale co mě na tom přijde atraktivní, a v tom se možná liším od většiny, já miluju biologii. A tak, jak první polovina 20. století byla půlstoletím fyziky, všichni jsme viděli film Oppenheimer, tak v tuhle dobu je prostě na 20. stoletím biologie, kromě umělé inteligence. A když jsem přemýšlel sám o sobě, jak bych mohl přiložit ruku k dílu a podpořit nějak ten obrovský pokrok v té biologii, který se děje, za co se udělují Nobelovy ceny, jak to posune lidstvo dopředu, tak v České republice nebo v mimo kruhu není prostě nic lepšího, co bych vymyslel, než Longevity Tech Fund. Tak to mě na tom přijde skvělý. A potom kluci vědí, ale možná posluchači ne. Já jsem prožil značnou část svého profesního života jako investiční a corporate finance profesionál. A když se řekne fond, tak já tak jako přirozeně vím, jak ta věc funguje. Tak to mě na tom přišlo taky dobrý, takže jsem zapadl do hobby i do toho, čemu rozumím. Honza, už to bylo naznačeno AI, v tom jede. AI v tom jedu a takhle si pamatuju ten oběd, vzpomínka, jo, oběd s Petrem a Petr říká, hele, já jsem potkal jakýho Petra Novotnýho a ten má teda strašný drive, on řekl, hele, ty longevity věci, pojďme udělat rovnou fond. Já na to zírám, on to frčí, tak nechtěl bys taky jako se přidat s tím. Já jsem říkal, určitě, protože mě vždycky bavili, my jsme si trošku podobní v tomhle, nás baví taková to poznávání, jak ty věci fungují. Plus asi máme rádi i komplexní systémy. Dívat se, jak ty komplexní systémy fungují, jak je navzájem vyvažovat a jak vůbec se učit, jak to dělá to tělo. A na tom ne šarlatánské, ale na vědeckém principu. A to mě vždycky strašně fascinovalo, že vlastně my si nahazujeme i tak se různě učíme po cestě, co teďko, kluci ví, že já mám rád mitochondrie, že si prostě užívám. Takže každý máme tyhle ty libůstky a tyhle ty vhledy, pohledy a tu schopnost vlastně napojit AI na ty procesy diagnostiky a terapii přinášíme vlastně do té firmy a v tom jsme unikátní, v tom jsme jedineční a proto právem i Petr je třeba považovaný za jednoho z top lidí v této oblasti na světě. Možná pojďme se posunout, když už jsme řekli slovo fond, tak každý řekne, jakou strategii má ten náš fond. A to je možná otázka vlastně na Petra a potom vlastně jakou úlohu vlastně my, členové toho představenstva, tam jako plníme. Kdybys to možná uvedl, Petře.
No ta strategie, samozřejmě ta mince má dvě strany. Jedna věc je ta strategie vnější, to znamená, řekněme, ta role, kterou ten fond plní vůči světu, a to je především vlastně pomoci translaci té vědy, té úžasné vědy do nějakých praktických aplikací, což dělají startupy. Jo, takže my jsme od toho, aby jsme ty startupy podpořili, a to vede k té druhé straně mince, že to je samozřejmě biznisová příležitost, protože jestliže se zabýváme oblastí takzvaných raných startupů, early stage startupů, tak ten potenciál vlastně znásobení její hodnoty, když se to zadaří, tak je obrovský. Že jo? To se může počítat ve 100, někdy 1000násobcích. Takže tam samozřejmě leží i ta schopnost toho fondu vlastně vygenerovat tu návratnost, protože ty peníze tam musí být. Vláďo, na co se nejvíc koukáš? Teda Petr to naznačil a respektive to řekl. My máme prostě v portfoliu, my se k tomu dostaneme 40 plus startupů a ty jsi jeden z nich, nebo ty jsi jeden z lidí, kteří se vlastně dívají do čísel těch společností. A na co se ty koukáš? Protože ty vlastně sám si říkal, přicházíš v prostředí, že jsi jel prostě ty Excely, tabulky a snažil se zjistit, jestli ta firma je drahá nebo levná. A teď tam máme ty startupy a my jsme už vybrali, už jsme zainvestovali a ty jsi se na tom podílel. Tak možná trošku jako do té kuchyně toho výběru těch firm. Petr přijde s nějakou myšlenkou, samozřejmě si to necháme potvrdit na vědecké bázi, ale někdo se kouká na ty čísla a to si ty a i Honza. Tak vůbec ta strategie, Petr to tady načal, ale investujeme do antistárnutí. A tady to antistárnutí má několik takových společných jmenovatelů, říká se jim hallmarks of aging. A ty biotechnologické společnosti v portfoliu si vybíráme tak, aby adresovali alespoň jeden z těch hallmarků. A ne tak, aby mířili jenom na jeden konkrétní projev stárnutí, ale tak, aby to byla platforma, aby prostě jednou ranou jsme potenciálně s nimi dokázali zabít těch projevů stárnutí hodně naraz. Tak to je investiční strategie. Ale potom pro mě jsou 3 investiční kritéria úplně zásadní. První je, ta myšlenka musí být zvučná, musí být vědecky správná, od toho máme i nějaký vědecký poradní výbor ve fondu. Za druhý ten tým, který tu myšlenku má implementovat, toho musí být schopný. A někteří vědci můžou být skvělí vědci, ale nemusí být schopni implementovat biznisovou myšlenku, tak to je pro mě druhý kritérium. A za třetí, když už ta věda je zvučná a ten tým má na toto implementovat, musí být dost velký trh na to, aby se vůbec vyplatilo takový startup podporovat. Tak pro mě tohle jsou ty 3 zásadní kritéria. A po nich jdeme. A Honza, po čem jde? Já jdu ještě po dalších věcech a to jsou synergické efekty, které mohou ty firmy přinést do portfolia, což je další důležitá věc, protože my nechceme být jenom pasivní investoři, my chceme být aktivní investoři, kteří jednak pomáhají těm startupům tam, kde máme co předat, propojujeme navzájem, čili využíváme synergický efekt mezi nimi a zároveň využíváme část technologií, které vytvářejí k tomu, aby k nim měli přístup naši investoři přes kafe nebo kliniku například. Takže to je velmi důležitý aspekt, plus samozřejmě to, co říká Vláďa, je tvrdý fundament, ale díváme se i na to, jak ty lidé, jestli mají to světlo v očích, jestli jsou schopni ty věci dotáhnout, jestli tomu věří, jestli mají už nějaký track record. Takže děláme velmi tvrdý evaluace, než nějaká firma projde tím naším kritériem. 40 firm je na povrchu, ale stovky firm jsou ty, kterými jsme se zabývali a kterých jsme odmítli. Když se nás někdo dívá, říká, hele, tak jako 4 kluci, sympatiáci, možná má nějakou zkušenost, tady někoho baví biologie, Petr přijel z Ameriky, tebe baví AI, ale je to strašně věda. A ten náš tým je a daleko širší a my bychom měli vlastně říct, že my tady takhle sedíme v boardu, ale my nejsme jenom 4. Veď Petře? No je to tak, vlastně my se zabýváme myšlenkami, respektive návrhy, které chodí z širšího týmu, spolupracovníků, což jsou lidé, kteří jsou vlastně rozeseti různě po světě. A nejenom to, my vlastně i díky tomu portfoliu, který jsme vybudovali, tak máme neskutečný přístup, nedávno jsem to počítal, zhruba ke 150 špičkovým vědcům v našem oboru. My opravdu, ať se podíváme na jakýkoliv biologický problém, že, v té naší oblasti, tak zaručeně v tom našem portfoliu je někde vědec, který na to téma patří mezi, řekněme, top 5 na světě. A s ním spolupracujeme. A my můžeme, protože máme velmi dobrou tu kooperativní, aktivní strategii spolupráce s firmami, velice dobře se s nimi známe, tak vlastně
se jich dotazujeme. Jo? Přichází nová firma a opírají se o nějaké tvrzení. Náš tým vědecký řekne, že to jako je dobrý, jo, ale takový odborník nejsem, abych přesně tenhle fakt dokázal potvrdit, tak můžeme jít za tím konkrétním věcem, který se k nám k tomu vyjádří. Jo. A to je předpoklad, který těžko říct, jestli někdo, a rozhodně to nemá obecný investiční fond, jo, my jsme tematický investiční fond, ale navíc ta velikost toho portfolia je poměrně neobvyklá, jo? Čili dává nám daleko širší možnosti než jiným fondům. Možná také říct, že to portfolio i v té oblasti je široce diverzifikované, že vlastně když jsme to dávali dohromady a koukali jsme se na to, tak prostě tam bylo víc parametrů, že prostě jsme nevsadili všechno na jednoho koně a i vlastně i v longevity, i když je to vlastně stále takovej jako pionýrský obor, který má velký potenciál, tak prostě i tam se dá diverzifikovat. Je to tak. A my tak to portfolio máme. Možná jenom říct, jako kam třeba diverzifikujeme v tom portfoliu. Vlastně i na kluky, ta myšlenka. No já jenom možná doplním, z kolika firm vlastně vybíráme. Jo. Některé firmy oslovujeme svým způsobem aktivně, díky tomu, že máme ten network i těch vědců po celém světě. Ale třeba já nejsem ten nejviditelnější z nás 4 v tom oboru, to je Petr. Já dostávám 2 nebo 3 takzvané teasery denně, což znamená za rok 600 nebo 700 firm, o kterých já si ani nemusím říkat, a oni se hlásí o to, aby s námi mohli se dobrat investice. A ve finále po všech těch funnelech a po všem tom kritickém zhlídnutí těchto firm jich vybereme za rok třeba 10. Jo. Tak to je úplně brutální proklestění toho stromu, než do někoho zainvestujeme. No a k tomu zbytku té otázky. Těch hallmarků of aging, věci, kdy si říkali o 9, dneska se mluví tuším o 12. Už to samo je diverzifikace v tom, na co se dívat v tom stárnutí a jak to portfolio trošku rozprostřít. Potom se stárnutím souvisí třeba i fintech. Někdo musí zkrátka zafinancovat tu možnost lidí vůbec dovolit si nějaký anti-aging. Takže fintechové společnosti taky máme v portfoliu. Souvisí s tím i medializace těch věcí, aby se lidi dozvěděli vůbec o tom, že tyhle novinky existují, takže máme i mediální společnost svým způsobem někde v portfoliu. Máme i firmy, které distribuují ty vynálezy toho anti-agingu až směrem k tomu finálnímu spotřebiteli, takže tohle je taky diverzifikace toho portfolia. A teď Honza už to načal, Woody Allen kdysi vyprávěl vtípky o svých oblíbených orgánech. My si vyprávíme vtípky o našich oblíbených organelách, protože každá jedna z nich uvnitř buňky taky nějakým způsobem souvisí s tím stárnutím, ale už to tady padlo, jedna, která zásadně souvisí se stárnutím, je mitochondrie. Takže zdá se, že co se týče naší inklinace k nějaký oblíbený organele, tak mitochondrie tak trochu vede teda. A díky tomu máme tuším v portfoliu 2 firmy hned, které se zabývají omlazováním mitochondrií. Takže... Matrix, jo? No, dokonce vlastně více, protože tam jsou, že to souvisí s metabolismem, a takže dokonce by se dalo říct možná až 4 souvisí s mitochondriemi. A co je zajímavé, vlastně ty mitochondrie nás trošičku vrací, že jo, do toho světa AI, protože poměrně nové výzkumy a zjištění začínají tvrdit, že mitochondrie, tím, jak vytváří určité sítě uvnitř buněk, tak možná tvoří takové neuronové sítě a vlastně je to takový mozek buňky, jo, takže který pak řídí ty procesy. Takže naše intuice je správná, že to je ten správný a možná tam se dějou i nějaký kvantový jevy. Honzo, ty jsi říkal, že samozřejmě teď jsme se bavili v širším kontextu o tom našem portfoliu, 40 plus firem, 2 fondy, my se k tomu za chvilku dostaneme, co v tom portfoliu je a jak se na tom podílet. A ty jsi říkal, mě baví ty naše věci, ty naše vlastní věci a to je možná, my se k tomu dostaneme, protože dneska jsme v Longevity Cafe. Co tě na tom baví, na těch vlastních projektech, aby si možná i někomu i představil, někdo je třeba nezná, kde vlastně jsme a kde je velký potenciál a velké zhodnocení těch vlastních projektů? Tam je, když jsme začínali s fondem, tak ta myšlenka byla skutečně, že nebudeme jenom pasivní investoři, ale budeme si ty věci aktivně zkoušet. A Petr přišel s řadou nápadů, jak si ty věci dají vlastně zapouzdřit, tak aby jsme inkubovali nějaké vlastní projekty. A ty projekty fungují tak, že vlastně nabízejí východisko typických věcí, co řeší 50+. To znamená, na klinice řešíme věci. Funguje mi ještě dobře mozek, funguje mi dobře plíce, funguje mi dobře imunita a tak dále. Čili snažíme se aktivně přizpůsobovat k tomu, že nabízíme kvalitní diagnostiku
aby člověk věděl, na čem je, a protože to, co nejde změřit, nejde zlepšit. A děláme to jednak v Čechách, ale děláme to i za velkou louží na Floridě a ty kliniky spolupracují tak, aby vznikla nějaká zajímavá synergie, další aspekt synergického efektu. A ne všechny ty diagnostiky a ty terapie jsou stejné i z legislativních důvodů, čili tam se navzájem hezky komplementárně doplňují. Takže máme pacienty, kteří chodí tady do Vesce, ale máme i pacienty, kteří chodí do Ameriky a vzájemně se můžou vystřídat. A pak tady máme Longevity Café, možná trošku rychlé přiblížení. Možná Vládě, jestli chce... Co by si řekl tady posluchačům, divákům a vlastně klientům Longevity Café? Healthy Longevity Café, pro ty, kdo to neví, je podnik v centru Prahy v Opletalově ulici. A sem, když přijdete, tak na první pohled uvidíte, že to není běžná kavárna, kam byste si přišli vypít svoje nějaký hot shot. Jo? Na to tady není udělaný. Tady se člověk musí zastavit, aby tu atmosféru do sebe trošku nasál. Je tady víc rostlin, než je obvyklý vůbec i v parcích v Praze, takže pochopíte, že to prostředí tady je šitý na dlouhověkost. Je tady osvětlení, které se přizpůsobuje biorytmům, jsou tady volené barvy takovým způsobem, aby člověk se cítil zdrav a energizován. A to jste se ještě nepodívali na jídelní lístek. Když na ten se podíváte, tak pochopíte, o čem je zdravá strava. Není to, že byste jenom měli spotřebovávat málo kalorií, necukrovat si skoro nic a vyhýbat se alkoholu. Vy můžete i aktivně podpořit to své zdraví nějakými třeba makropotravinami nebo něčím podobným. My tady před sebou máme jednak obyčejnou vodu, to asi každý pochopí, ale pak tady máme různobarevné drinky. Tak třeba tady ten tmavě červený, ten podporuje mozkovou činnost, tady tenhle zelený podporuje regeneraci, tamhle ten oranžový pravděpodobně je zaměřený na reenergizaci organismu, takže i takovéhle drinky a takovéhle zdravé potraviny můžete ochutnat v Healthy Longevity Café. A nejenom jako náhodný kolem jdoucí a spotřebitel tady toho drinku, ale můžete se tady přihlásit do nějakého programu dlouhodobějšího a můžete se stát třeba členem klubu nebo členem nějaké komunity. Takže opravdu Healthy Longevity Café, magické místo. A já bych ještě řekl, že to je první ze zamýšlené sítě magických míst. Takže tohle je první kafe, ale ne poslední. Možná říct ještě to B, a to je vlastně ta diagnostika a vlastně ten program, který vlastně my tady nabízíme ho lidem, kteří přijdou, když to řeknu lidově, z ulice, stejně tak jako korporacím, aby vlastně podpořili zdraví svých zaměstnanců, klíčových zaměstnanců. Tak co to obnáší, protože to je vlastně longevity pro širokou veřejnost. Je to prostě dostupná služba. Možná na tebe, Petře, jako co ten člověk vlastně jakoby dostane, jako v rámci té diagnostiky a jak se s ním v rámci toho longevity procesu pracuje, jak my s ním pracujeme unikátně. No hele, já myslím, že prvním krokem a i vlastně jedním z cílů toho projektu je vlastně přinést to povědomí, to vzdělání. Jo? Čili samozřejmě, jak říká Vláďa, tak je to nádherný, že jo, si sem přijít a prostě užít si tyhle ty věci, ale tím to nekončí. Tady v tomhle prostoru se dělají výukové akce, pořádají se meetupy a my vlastně, když to vezmeme za těch posledních 5 let, tak si myslím, že se podařilo hodně to posunout, protože před těmi 5 lety jsem byl možná jako jediný, kdo vůbec to slovo tady vyslovil, longevity, a každý rok se to násobí, že jo, prošlo to tím covidem a tak dále. A tenhle rok vidíme, že to je vlastně téma skoro každého, jakoby nejenom lifestyleového časopisu, ale i periodika typu Ekonom a tak dále, hlásí, že jejich nejčtenější články jsou vlastně na téma longevity, jo, což nás samozřejmě těší. A my vlastně se snažíme to podpořit, řekněme, tím správným obsahem. Jo. Ale logicky my chceme nejenom informovat, ale i opravdu jako lidem pomoci se zlepšit. Jo. To longevity je o zlepšení vlastně zdraví, jak říkal Honza, a vlastně prodloužení toho zdravého života. A proto vlastně to kafe nabízí takový ucelený 12měsíční program, který začíná diagnostikou, to znamená tím změřením toho, co pak můžeme měnit, takové té základní hladiny. A to vlastně i umožňuje, včetně DNA a DNA metylace, zjistit, co jsou ty nejvíc fungující věci pro toho daného jednotlivce. Ty se pak v průběhu roku aplikují pomocí, že jo, pod vedením konzultanta, odborného konzultanta.
No a po 12 měsících očekáváme ta zlepšení. A zajímavé je, že vlastně tak, jak kafe začalo před asi rokem a 3/4, tak ten program 12měsíční začal zhruba před rokem, čili teď nám dobíhají vlastně první lidé na tom programu a my můžeme konstatovat, že 95% lidí má statisticky významná měřitelná zlepšení různých parametrů, ale samozřejmě i takový to, že se cítí lépe. Vláďo, já se vrátím zpátky do toho fondu a samozřejmě naše investory, anebo obecně investory, tu investorskou veřejnost zajímají čísla. Tak 5 let, kde jsme dneska? Kolik máme investic? Jaké množství peněz obhospodařujeme? Věci v portfoliu i možná i zhodnocení, aby jsme to načali, než se dostaneme k tomu, jak vlastně se na tom člověk může podílet. Jako klient, to teď říkal Petr třeba v rámci kafe, nebo Honza v rámci kliniky, ale jako investor, tak pojďme s číslama ven trošku. Jo. My 4 tady jsme takzvaní generální partneři toho fondu, takže my jsme všichni 4 zainvestovaní do toho našeho portfolia a máme v něm, jak si říkal, přes 40 společností v tuhle chvíli. Ve fondu číslo 1, který už je zavřený, ale máme otevřený fond číslo 2, který ještě investice nabírá. To zhodnocení v tuhle chvíli se dá posuzovat jenom na bázi dalšího navyšování kapitálu těch našich portfolio společností, protože až na 2 výjimky jsme zatím neexitovali žádnou portfolio společnost a to zhodnocení podle těch jejich kol navyšování je někde v řádu 2,5krát ta původní investovaná částka během těch 5 let. Pro investiční profesionály, kteří nás poslouchají, tak takzvané IRR by tímhle bylo reprezentováno v hodnotě asi kolem 50%. Ale chléb se bude lámat až při takzvaném exitu. Do té doby jsou všechno krásná papírová čísla, jenom ten exit bude rozhodující. A ta exitová perioda na nás přijde v roce 2025. To portfolio je relativně široké, uvidíme, jak se nám bude s tím exitem dařit. A taky všichni vidíme, jaké jednoduché nebo složité věci se dějí na kapitálových trzích a co dělá inflace a chuť nebo nechuť investorů přeprodávat si aktiva. Tohle všechno jsou neznámé, se kterými my budeme muset nějakým způsobem pracovat, ale v příštím roce začneme vidět, jak zúročujeme ve skutečnosti to naše portfolio. No, sám se na to samozřejmě těším, je to trošku, Angličan by řekl thrilling, ale těším se na to. No ale my máme tu 2, kam se dá stále investovat, tam to portfolio je menší, možná má i trochu jinou strategii, možná kdybys k tomu řekl něco víc, Honzo, a jak do toho vlastně naskočit, protože 2 je zavřená a už směřujeme k nějakému exitu, samozřejmě není to lehké, ale prostě ten exit prostě dřív nebo později prostě proběhne. Ale 2 je otevřená, mimochodem chci říct, že vlastně v té 2 všichni jsme navezení, všichni v tom máme peníze a věříme i 2, takže to není tak, že by se příběh longevity, je to longevity, takže my budeme investovat asi až, jak říká Petr, do 130 let. Ano, hlavně longevity. No, tak co ta 2? Ta 2 je posun, směrem na západ, čili tu 2 máme zaregistrovanou v Americe. A ta 2 má otevřené investiční kolo v tuhle chvíli, nabíráme stále. A ta 2 bude investovat do společností, které budou trošku výše v tom vývojovém stavu, čili tam investujeme i víc tiketů, větší tikety respektive. A pořád naši stávající investoři, anebo investoři, kteří chtějí přijít jako noví, mají šanci se do té 2 zapojit. Takže i Češi, Slováci. Češi, Slováci, ale vlastně máme celou řadu dalších hráčů v tomhle fondu, kteří nepochází původně z Čech a zajímají se o to investování samozřejmě institucionální partneři, protože longevity jako takové dosahuje už zřejmě někam blíže k tipping pointu, takže ta naše strategie, když jsme začínali před těmi 5 lety, že potřebujeme si připravit všechny ty sítě tak, abychom byli na ten tipping point připravení, tak se zdá se vyplácí, že teď ta 2 začíná být zase v hledáčku. Petře, ty jsi o tom mluvil, že když jsi mluvil o longevity před 5 lety, tak se na tebe lidi koukali, kdo to je, kde se tady zjevil, přijel z Ameriky longevity a každým rokem vlastně to povědomí roste, je tady samozřejmě víc subjektů, nejsme tady sami, ale těch možností, jak investovat do longevity, je stále málo. No, když si vezmeme vlastně pohled fondu, nebo respektive pokud by někdo chtěl investovat,
tak sektor není ve stádiu, kdyby existovala nějaký akciový index, jo, a hromada prostě veřejně obchodovatelných společností. Existuje něco jako longevity, jo, ale vesměs to vlastně jako nejsou ty firmy, do kterých my investujeme. Jo. To je spíš takový to, že ten jejich biznis do nějaký míry se stahuje, že jo, délce života populace a podobně, anebo je to nějaké tradiční zdravotnictví. To znamená, jinými slovy, investovat přímo do společností v podobě v té venture fázi je pro jednotlivce dost komplikované, protože samozřejmě to vyžaduje jednak vysokou odbornost, ale hlavně tam je ta vysoká rizikovost. Proto taky vlastně my budujeme relativně široké portfolio, i přitom, jakou odbornost vlastně máme. No. Ale já bych to chtěl doplnit to, co říkali kluci, že vlastně v čem je ta dvojka trochu odlišná, je zejména v té příležitosti, kterou máme. Protože jednička vlastně byl takový ta příležitost chytit se pionýrů, řekněme, v té oblasti a vlastně připravit se na to exitové období 25-26, kde a my to teďka vidíme, jo, jak to vlastně katapultuje, kdy bude exponenciálně růst ten zájem jakoby dalších, řekněme, větších hráčů na tom trhu. Jo. Čili to je ta jedničková příležitost. Ta dvojková příležitost ta je trochu posunutá v čase, ale zejména ta příležitost naše je významně zajímavější v tom směru, že my opravdu jsme součástí těch nebo ve hře těch nejšpičkovějších firm na světě teďka. Jo? Čili ten přístup, který máme, už to není k pionýrům, vlastně jsou to pořád pionýři, ale zároveň jsou to top of the top, jo? Z toho v těch jednotlivých třeba hallmarks, které vlastně na světě existují. Díky tomu, že jsme si vybudovali vlastně jméno, že jo, uznání, že jo, listují nás v různých žebřících, Forbes jo, americký, aniž bychom o tom věděli, a firmy za náma chodí s takovým tím, jako my chceme od vás investici, protože prostě, když půjdete vy, tak půjde hromada dalších. Jo. Takže to samozřejmě nám dává lepší pozici v tom si vybírat. My jsme, abych řekl, i daleko více vybíravější. Ono samozřejmě ten počet těch firm se zvětšil, že jo? Takže logicky být musíme. Ale zároveň tím vidíme, že nám začínají opravdu v tom portfoliu vznikat, tak já bych to klidně nazval perly. Jo? Takže to je příležitost té dvojky, která samozřejmě to exitové období má pak později, že jo, po roku 2030. Já bych možná tu naši tady krátkou diskuzi, vlastně oslavu 5 let existence Longevity Tech Fund ukončil na nějakých bezprostředních novinkách nebo nějakých fakticky bombshells, jako které dnes můžeme mít i vlastně v klinice, v kafe, v našich projektech, anebo v portfoliu. Co vy tam jako v tuhletu chvíli vidíte, na co se těšíte, co může být průlomové jak pro naše investory samozřejmě a pro nás tady všichni, jak tady sedíme, tak vlastně i pro tu klientelu, kterou my tady obsluhujeme přes tyhle 2 projekty, které se úspěšně rozvíjejí. Tak investičně samozřejmě, jak jsem mluvil o tom, že ten trh se pohybuje, že celkově kapitálový trh v posledních 2 letech byl utlumen, že z různých důvodů, že úrokové míry a tak dále, ale my vidíme obrovské oživení a vlastně je tady zajímavý signál v tom, že do té oblasti do longevity začínají vstupovat takové ty subjekty, které v podstatě řeší investice v miliardách dolarů. Jo, jsou to skupiny, které se zabývají tou fází, kdy už to začíná pro ně dávat smysl finančně, jo? Nejenom jako růstově, ale i finančně. Před těmi několika lety žádná firma nebyla ve stavu, kdyby byla schopna absorbovat třeba investici větší jak $100 milionů. Že? Pár výjimek, že? Altos Labs, Jeff Bezos a podobné věci, ale to byly opravdu výjimky. Jo? Dneska se to začíná měnit, čili to je velký a dobrý signál právě pro investory z pohledu teda toho, řekněme, exitového potenciálu. No. Co se týká produktů, tak já bych spíš to otočil na to, že i před těmi 5 lety, a jak jsem říkal, že jsem přijel ve Spojených států, jak jsem viděl nějaké věci, tak samozřejmě jako ty věci byly reálné v laboratoři.
Jo? A byl tam ten příslib, ano, to je prostě ono, jo? Vyroste vám nový obratel a tak dále. Ale dneska jsme ve fázi, kdy najednou my vidíme výsledky na lidech. Jo? Opravdu rozbíhá se, nebo respektive už se rozeběhla celá řada klinických studií na lidech, které se jednak zabývají teda možnostmi i léčení nějakých zásadních chorob. Jo? Progres třeba v oblasti rakoviny a tak dále je ohromný, ale zároveň vlastně mají i to, že vlastně cílí na ty principy stárnutí, ať už jsou to ty mitochondrie, že jo, nebo oprava DNA, že jo, poškozování, čištění organismu. A my vlastně to co vlastně je nově jakoby akcelerovaný progres je možnost přístupu k těmhle technologiím. Jo? I trošku se o to staráme díky právě třeba naší klinice, jo? Kdy já nevím, třeba chceme teďka rozběhnout to, co máme na Floridě i v Praze, to je takzvaná v angličtině terapeutická výměna plazmy, je to vlastně plazmaferéza, která dává účinným způsobem očišťuje krev, respektive plazmu od všech negativních, nebo respektive od veškerého odpadu. Mimochodem, nový výzkum zjistil, že tímhle způsobem je možný z těla dostat mikroplasty, jo, což jako je poměrně akutní téma. Že jo. Takže jsem mluvil vlastně, že to je důležité pro fertilitu. Mimo jiné. Že jo. A ono to asi pravděpodobně je důležité pro všechno. Jo. Takže to je najednou něco, k čemu vlastně bude přístup. A my budeme asi první tady v Evropě, nebo minimálně v centrální Evropě, kdo to bude provozovat. Jo. Ale teď já jsem trošku jako nadšenej, protože tady víme, že zrovna dokončujeme jednu klíčovou investici ve dvojce, která souvisí s genovou terapií, což může znít zase jako sci-fi, ale ve skutečnosti vlastně to sci-fi není, protože díky covidu a mRNA, že jo, vakcínám se ukázala cesta řešitelná, jo, pro určité takové typy terapií. A my najednou vidíme ty aplikace právě v oblasti procesu stárnutí a najednou my plánujeme, že jo, dneska jsme měli plánovací meeting na klinickou studii, kterou rozbíháme ještě tenhle rok. Jo, klinická studie na lidech, genová terapie, která zdá se bude mít zásadní efekt proti stárnutí. Jo, a když říkám zásadní, tak to nemyslím jako, že pár let, jo, ale nebudu zmiňovat čísla, ale to nám řeknou studie. Čili ten potenciál je vlastně, bych řekl, nejenom konkrétnější, ale z mého pohledu se to ubírá rychleji, než jsem i já čekal. Na co se těší, kluci? Já se těším na to, že vlastně, až se ohlédneme, nejenom my, ale i naši spoluinvestoři, tak si budeme moct říkat, my jsme přispěli k tomu, že se etablovala věda o stárnutí. Jako něco, co je relevantní, co zajímá každého. Každý chce si užít ten život aktivně a plodně do konce svých dnů, čili to je vlastně to je zajímavá ekonomika, ale i terapeutika pro každého. Čili my pomáháme díky tomu tady z České republiky s celosvětovou působností vůbec ten obor etablovat, očistit ho od šarlatánů, protože jdeme vlastně vědeckými metodami a dokonce vlastně umíme nabídnout části těch průlomových technologií i našim klientům, ať už ve formě investorů, nebo těch, kdo přichází na ty naše kliniky, čili tady píšeme historii. Takže to je fascinující. Ale pro mě tam jsou 3 věci důležitý, jo, ale už tady některý zazněli. Stárnutí je megatrend, bohužel s negativníma konotacema. My tomu chceme dodat pozitivní konotaci. A ten megatrend je nezastavitelný a je obrovský. No, to je první věc. Druhá věc, toto je fond. Rádi bychom sobě i našim investorům přinesli zajímavou návratnost. A třetí věc, pro mě je tam ten intelektuální náboj. My máme firmy v portfoliu, které vymyslely postup proti stárnutí za třeba využití gravitace. Já jako vystudovaný fyzik se na to dívám prostě s očima nevěřícíma. Jiná firma v organismu dokáže vybudovat nanotrubičky, které léčivo doručí přesně do té části buňky, kam je potřeba to léčivo doručit. A pak se ta nanotrubička sama zničí, aby náhodou něčemu nevadila. To mně přijde jako nadpřirozená věc. Tohle máme v portfoliu. Máme tam firmu, která vymýšlí alternativní antibiotika, která útočí zároveň na bakterie, viry i houby v organismu.
a vypadá to, že ta věc není toxická, některou oni vymysleli, musí samozřejmě projít mnoha fázema klinického testování. To je zázrak, co ty firmy v tom našem portfoliu dělají. To je intelektuálně natolik zajímavý, že doufám, že ten intelektuální náboj potom způsobí i tu návratnost a že nám pomůže, to nebude hned, to bude nějakou chvíli trvat, ale dodat tu pozitivní konotaci tomu megatrendu stárnutí, aby se jednoho dne třeba člověk těšil na to, jak bude stárnout, protože s těma našima prostředkama to bude radost a nikoliv starost. Jo? Tak to by bylo moc hezký, tak doufám, že nějak tam nás jako dostaneme. Já tu naši diskuzi, respektive takové ohlédnutí neformální, tak my jsme to i celé pojali, jako nekoukejte se nás, že jsme tady jako možná neřekli úplně všechno, to nejde, nejsou tady tabulky, nebudou žádný grafy, ale vždycky je populární taková ta rubrika tipy a triky. A já, když se vlastně s někým bavím a on se mě zeptá, do čeho investuješ, a já mu řeknu, no, longevity, prodlužování lidského věku, máme na to fond, a říkám, a co tam máte? Já říkám, máme kafe, kliniku, snažím se to vlastně nějakým způsobem co nejvíc jako přiblížit, prostě jako když to člověku vysvětluje člověk v hospodě. No a on řekne, OK, ale než půjdu do kafe a než půjdu do kliniky, tak mi Petře řekni nějaký ten tip, jak se ty omlazuješ. A říkám, no, já to řeknu, ale nejdřív vy. Jak vy k tomu přistupujete, jestli máte nějaké doporučení, co třeba na vás funguje, čemu věříte? Klasická babská rada, málo jes, víc cvič, hodně se směj a snaž se vyhnout stresu. A pak jsou ty celé řady dalších věcí, o kterých budou mluvit kluci. Vláďa. Já jsem ve stejné lodi jako Honza v tomhle tom. O mně se ví, že já jsem totální skeptik, co se týče třeba biohackerství. Člověk může sám, aniž by vyzkoušel nějaký nadpřirozený prostředky, udělat tolik věcí, které nevyčerpal, že až budu cítit, že jsem je vyčerpal, tak potom teprve sáhnu k nějaký raketové vědě. Ale myslím, že já dolezu ke křížku a po té raketové vědě skutečně sáhnu jednoho dne, ale zatím nemám ještě vyčerpány ani ty přízemnější. No každopádně si nám velmi dobře tady prezentoval tyhle ty zázračné nápoje. S tímhle drinkem regeneruju jedna radost. To je takzvaný bioreaktor a v tom jsou rozpuštěný ty nový mitochondrie. Aha, no tak super. Tak to musíme pozvat takhle lidi do kavárny. No a Petr, tebe se ptají pořád dokola. Ty každý rok prostě ve Force máš 50 věcí, které udělat podle Petra Šrámka pro longevity. Kromě toho, že samozřejmě by investoři měli investovat do našich fondů a lidi by se měli přijít podívat na nějaký náš seminář, který tady často děláme. Byly tady velmi zajímavé osobnosti. Naposledy hodně jsme mluvili o výživě. Pan Milfight, jako to byla vynikající přednáška vlastně pro členy klubu, ale nějaké ty tvé typy, triky. No, takhle samozřejmě ten životní styl je základ u čehokoliv. Jo? Není možný spolíhat na to, že teda jako na všechno kašlu a jednoho dne si zobnu nějakou pilulku a teď se jako stane zázrak. Jo? To jako nedopadne, jo? Takhle. Jo? Čili ten životní styl, který vlastně má to nedělat špatné věci, jo? A dělat ty dobré věci, a tam je samozřejmě těch rad spousta. Problém je samozřejmě, a to je ta věc, kterou se často zabývám já, že když pak jde člověk na to, co dělat, tak těch rad je strašně moc a jsou protichůdné a vedle toho je vlastně i kapacita člověka, co teda jako vůbec je schopen a nebo i má motivaci dělat. Čili já se třeba hodně zabývám s tím, jak to zoptimalizovat, aby člověk nemusel dělat těch věcí tolik a přitom mu přinést co největší užitek. Jo? Ale bohužel to nejde bez toho měření, bez té diagnostiky, jo? Protože jenom ta diagnostika nám řekne, ano, tohle a tohle a tohle má pro tebe smysl, všechno ostatní má relativně malý anebo dokonce žádný efekt. Jo? A to se týká i třeba typu cvičení a podobně. Jo? Takže to je asi taková jakoby jedna klíčová věc. Ale já bych možná zdůraznil něco, co málo kdy zaznívá. A to je zejména ta vůle, pro co žít. Pro co žít zdravě. Protože spousta lidí, nebo respektive to tělo to má provázaný, jo, psychiku s tou biologií. Jo. A spousta lidí, když se ocitne v nějakém věku, já nevím, třeba těch 50+, tak už přece uvidí jako i ten relativně kratší horizont toho, kdy jako nebudou omezeni v tom, co můžou dělat. A tak nějak se s tím jakoby smíří a postupně vlastně jakoby degradují to, co vlastně dělají, že jo. Ubírají sporty, že jo, tohle, tamhle, to a na to už se vykašlu, na to už jsem starý a tak dále.
A to je vlastně přesně ta jako podpora toho stárnutí. Jo. To znamená, že to je cesta do pekel, respektive ke smrti. Jo. A naopak, jestliže se vlastně tomu konkrétnímu jedinci, a známe spoustu lidí, že jo, kteří mohou být super aktivní, že jo, v 70, 80, tak za to hlavně může ta psychika, že mají tu náplň, pro co žít, jo, ať už je to rodina, nebo nějaké plnění, nějaké mise, kterou mají, jo, anebo si prostě budují druhou, třetí kariéru, někdo si třeba udělá novou rodinu. Všechno tohle to úžasně pomáhá. A ty typy, triky potom, nebo i ty biologie a nakonec i ty technologie na to pak navazují. Ty prostě jenom, to jsou jenom nástroje, které umožňují plnit tu jako ten cíl životní, ale ten tam musí být nejdřív. Ale já bych jenom podtrhl to, co říkal Petr, jako legračně, co jsme říkali my s Vláďou, že vlastně jako na té terapeutické straně zatím se držíme zpátky, ale na té diagnostické straně je to důležitý. A všichni naši klienti buď chodí sem do kafe si dělat nějakou tu light diagnostiku, anebo chodí na kliniku. Včetně měření VO2, ale celý řady jako dalších věcí, které s tím souvisejí, a těch parametrů je tam celá řada a od nich se potom dá odvodit nějaký návod na ten lepší zdravotní styl. Tak já možná na konci taky řeknu nějaké své typy, triky. Určitě cvičení. Já jsem hodně propad józe, snažím se teď ještě více v tom jako zorientovat, abych... Mě sport vždycky bavil, takže jsem říkal, sport, tak to je to longevity. To jídlo, to je velká kapitola, tam by přerušované půsty a stále spíš nemám tu disciplínu, jak bych tomu měl přistupovat, ale zjistil jsem, že to nejdůležitější je být pořádně zamilován a že to je láska, která vlastně jako, to je longevity pro mě. Mitochondrie máš rád taky, jo? Je to prostě zamilovanost. Jasně. Na zdraví, kluci, na zdraví.